Buddhy odpovídání na otázky. Přihlásíme se do Buddhy na stránce buddhy.com. Zvolíme v menu vlevo odkaz dnešní otázky. Vpravo máme seznam témat, která jsme si zvolili a na která můžeme odpovídat. První téma a uprostřed jsou jeho otázky. Odpovídáme tak, že označíme kurzorem myši odpověď a klikneme levým tlačítkem. Můžeme zvolit i více odpovědí. Pokud chceme tu odpověď odznačit, tak na ní opět klikneme. Když vybereme správné podle našeho úsudku, klikneme na tlačítko odpovědět. A Buddhy nám hned řekne, jestli ta odpověď je správná nebo není. A vidíme, že správná byla odpověď A, D a E a my jsme ještě navíc odpověděli za F. Takže je to nesprávně a Buddhy nám tu otázku znova zadá některý další den. Ve spodní části obrazovky můžeme přecházet na další otázky, odpovídat, otázku můžeme také ignorovat, to znamená, že už se nám nikdy nebude zobrazovat, a nebo ji můžeme odložit, aby se nám zobrazila nějaký další den. Mezi tématy přecházíme tím, že klikneme na nabídku na název tématu v pravé části